Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? My jsme ta věková skupina, že buď můžou chodit a nemají koronavirus. Doufám, že nebudeme muset být... Jsme? Koronavirus. Koronavirus. Budete mít na nových domkách možnost, kterou nikdo na světě nemá, aby se díval, jak se oblíkají jeptiš. A tady je Abatiše, ta už je. Tady je, tak. Ludmila, si ještě zapíná podvazky. Vidíte na Ludmilu? Dívejte se na to, viděli jste někdy v životní velikosti svatého Metoděje? Ten vyrost. Ten vyrost. Cecilie. Dívejte se, něžná dívka z chudé rodiny, zamilovaná až na půdu. To je pára do kočára. Já jsem ještě pana. No. My jsme ta věková skupina, že buď můžou chodit a nemají koronavirus. Dneska je co? Právně. Ježíš, Marelí, dneska ji nedělá. Dneska je Madoža, hudba, klid. Diváci nemachrujou, jenom herci. Je to babička svatého, toto není ona. Co tady na cvičbě? Myslíte, to je ansámbl, to je ansámbl. Učuje protézu. Ježíši prej, bába je za princeznu, slyšejte. Já se nestydí. Ty český kníže. Ježíš Maria, víš?
A ty sedíš mezi pasáky sviní? Nevím teda, kteří jsou ti pasáci sviní, no ale tak. A teď si naštval Božího, dívejte se na to. Tak dost. Maria. Co je? Do něčeho jsem sedl. Do něčeho jsem šáhl. Boživoj, znečištěn, uražen. Boživoj, konečně si prohlédl. Buongiorno. Já jsem Abatuše, matka představená. Mé jméno je Apasionata a pocházím z urozené rodiny Piccolomini. Doufám, že nebudem muset být... Koronavirus. Koronavirus. Koronavirus, se nebojte. Teda každý by jenom rozdával a kupoval obrazy. Kdybych já to nehlídala, jsme dávno na mizí. To slibuji. A o Velikonoci se vykoná. Svatý Petře, pomoží. A váš hlas dole, hlas do nebe. Určitě je zima. Ono se předstíhá, že je zima, aby mohl chlastat. Sestry, víš, že to je rum? Nechtěli předběhnout urozenou paní z Kolštejna. To jede. A sestry? Pojď, Serunko, napijeme se. A sestry, vy můžete pít rum? Vy se obětujete? Po nás hrá všeliké zkoušky. A ponocné to sleduje, ale na jeptišky nemá. My tě budeme angažovat. Modré, to je couvní. To je pokání prej od svatého Petra. Ještě teplý. To je uskýlej hovno. No, to by bylo moc drahé. Jdeme na kopeček, to stačí. Vždyť toho, jdeme na Nové Dubky na pivo. Půjdete pěšky až do Kompostely. Tisíckrát pozdravujeme tebe. Pojď s námi na boj do Kompostely. Budeš mát vždy zatracený, spatříš zázrak, budeš spasený. A to je všechno. Klaníme se. Ani kapsy to bylo. Thank you.
jsem neřídal nad ním. Thank you.
bratranských štítov a komerčných bank, vládnúcich strícov a povolných báb. Kraj dobrého vína a rozbitých ciest, tu za facku kúpiš si všetko, čo chceš. Poď, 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 poď na Slovensko. Poď, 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 poď na Slovensko. Daj salašov kolíb a vexláckých bán, pokorných tancov a striedania vlád. Kraj lacných fabrík uprostred hor, tak hor sa sem páni, kdo kúpi to skôr. Poď, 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 thank you.
smrdět doma, když můžeme do luftu. Nazdar!